Tak Petr už tady vzpomenul, že se blíží připomenutí Velikonoc, toho, co Ježíš učinil na kříži. A já bych začal, než se dostaneme k tomu tématu Ježíšův vjezd do Jeruzaléma, protože to byla velká událost, tak chci připomenout z druhého listu Timoteovi, 3. kapitoly od 16. do 17. verše. Veškeré písmo pochází z Božího ducha a je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl náležitě připraven ke každému dobrému činu. Já bych rád, abychom vnímali Boží slovo nejenom jako historický pramen, aby jsme věděli, co se odehrálo, jak se to stalo, ale měli bychom Boží slovo brát jako něco, co pochází z Božího ducha a je určeno pro nás. Aby jsme byli vyučeni, aby jsme byli usvědčeni, abychom byli vychováni ve spravedlnosti a abychom jako Boží lidé byli náležitě připraveni ke každému dobrému činu. Proto i ty události, které se staly o těch Velikonocích, neměli bychom na to pohlížet jenom na něco, co se odehrálo a víme, prostě, že tam Ježíš přišel, že byl ukřižovaný a že vstal z mrtvých, ale měli bychom chápat a být otevření k tomu, co nám Bůh chce skrze tady ty události říct. Tak, já jsem rád, že tam kluci vzadu sledují tady to slovo na svých mobilech. Tak, je to dobré, když máme otevřeno Boží slovo. A já bych to chtěl přečíst. Takže Matouš 21, 1 až 11, to je ústřední verš, jo, kluci? Tak, když se přiblížili k Jeruzalému a přišli do Betvage na Olivové hoře, poslal Ježíš dva učedníky a řekl jim, jděte do vesnice, která je před vámi, a hned naleznete přivázanou oslici a s ní oslátko. Odvažte je a přiveďte ke mně. A kdyby vám někdo něco říkal, odpovězte, pán je potřebuje. A ten člověk je hned pošle. To se stalo, aby se splnilo, co je řečeno ústy proroka. Je to Zachariáš. Povězte dceři Sionské, hle, král tvůj přichází k tobě, tichý a sedící na oslici, na oslátku té, která je podrobena jihu. Učedníci šli a učinili, co jim Ježíš přikázal. Přivedli oslici i oslátko, položili na ně pláště a on se na ně posadil. A mohutný zástup prostíral na cestu své pláště, jiní ocekávali ratolesti stromů a stlali je na cestu. Zástupy, které šli před ním i za ním, volali Hosana synu Davidovu, požehnaný, který přichází ve jménu Hospodinově, Hosana na výsostech. Když vjel Ježíš do Jeruzaléma, po celém městě nastal rozruch. Ptali se, kdo to je? Zástupy odpovídali, to je ten prorok, Ježíš z Nazareta v Galileji. Co se tam odehrálo? Já tady mám mapu a chtěl bych vám ukázat, tady máme Jericho a Ježíš se nacházel v Judsku nějaký čas před těmi Velikonocemi a byl ve městě Jericho. V tom Jerichu, když ho opouštěl, tak uzdravil, jak čteme, dva slepé lidi, kteří tam stáli u cesty a volali na něj Ježíši, synu Davidův, zachraň nás. Potom to odchází do Jeruzaléma a jde tady cestou kolem Betánie. Tady vidíte potom to Betvage, tu vesnici, která je u Olivové hory. A tudy potom vchází do Jeruzaléma. Než se takhle vydal do Jeruzaléma, tak ještě řekl svým učedníkům takovou věc. Jdeme teďka do Jeruzaléma, budu tam zatčen, budu obviněn a budu odsouzen k smrti. On jim to řekl několikrát, ale tohle to bylo potřetí, kdy jim to řekl a víme, jak na to reagoval třeba apoštol Petr, když mu řekl, že to bylo poprvé, když to Ježíš řekl, tak on reagoval, to se ti nesmí stát. To přece nejde. A bylo to krátce potom, co se ptal učedníků, za koho mě lidé pokládají.
A oni říkali, no za jednoho proroka, za Eliáše, který vstál a za takové. A on se pak zeptal Petra, nebo se ptal se těch učedníků, a za koho mě pokládáte vy? A Petr mu tehdy řekl zvláštní věc. On mu řekl, ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. Ty jsi Mesiáš. A on mu řekl, tohle to ti nezjevilo tělo. To není tvůj rozum, s kterým jsi na to přišel. Tohle ti zjevil můj otec v nebesích. A hned na to Petr dává tohleto selhání, kdy říká, to se ti nesmí stát, abys ty zemřel, jsi Mesiáš. Nepochopil, jaký Mesiáš vlastně Ježíš je. Tak přichází na Olivovou horu k té vesnici Betfage a posílá do ní učedníky pro oslátku. To je zvláštní, co tam čteme. On říká, běžte do té vesnice a hned tam naleznete oslici s oslátkem. Odvažte ji a přiveďte ji ke mně. A když se vás někdo bude ptát, proč to děláte, tak jenom řekněte, pán je potřebuje. A oni vás nechají být. A Ježíš, tady vidíme, že Ježíš měl poznání nadpřirozené. Posílá někam pro někoho. Tu nadpřirozenost on prokázal několikrát, kdy třeba poslal Petra vylovit rybu. Protože Petr se trápil nad tím, co mu řekli, tvůj pán neplatí chrámovou daň. A Ježíš mu tedy řekl, běž, ulov rybu a v tlamě té ryby najdeš peníz. Běž a zaplať tu daň. A Petr šel, hodil nějakou udici nebo síť, vylovil rybu a tam měla v tlamě peníz. A on šel a zaplatil. To jsou věci, které jsou nad naše chápání. A tady je taky taková podobná věc, kde on říká, běžte, bude tam oslátko a přiveďte ho. Jakmile se to stalo, čteme, že přivedli to oslátko, ti lidé řekli, v pohodě, vemte si ho, když je pán potřebuje. Přivedli ho, on se na ně posadil a teďka začal z té Olivové hory sjíždět do Jeruzaléma. A lidé začali dělat zvláštní věc. My tam čteme, že začali své pláště klást na cestu, osekávat z těch palem ty větve a klást je na tu cestu, kudy on jel. Co to bylo zač? Proč to ti lidé dělali? My to moc nechápeme, ale pro tehdy, pro tu dobu a pro ty lidi, to bylo něco, co oni znali právě z proroka Zachariáše z 9. kapitoly, kde je to citované, hle, král tvůj přichází k tobě, tichý a sedící na oslici, na oslátku té, která je podrobena jihu. Izrael očekával, že přijde tenhle ten král. A oni to věděli. Oni věděli, že tu oslátko a že přichází král. A začali ho provolávat tím králem. Zase, byli to lidé, kteří byli svědky toho, co on činil. Byli svědky toho, když uzdravil ty slepce, když jim navrátil zrak. Byli svědky toho, když v Betánii zkřísil Lazara z mrtvých. Je tam napsáno, v jiném evangeliu, než tady v Matoušovi, je napsáno, že ti lidé ho šli vítat, protože věděli, že on zkřísil Lazara. Betánie je jenom kousíček od Jeruzaléma. Vzdušnou čarou je to kolem 5 kilometrů. Nebo v té době. Dneska já jsem se snažil najít tu Betánii, ale tam prostě nenajdete, protože tam všude je Jeruzalém. Je rozrostlý ty sídliště, takže už se nedá tam najít ta Betánie tak, jak to bylo v té době. Takže ti lidé vítají toho nového krále, toho Mesiáše. Tak... Proto se děje tahle ta věc a jim to nepřipadá jako nic divného. Oni to dělají a jediné, komu to vadí, byl kdo? Zákonníci a farizeové. Dokonce potom napomínají Ježíše a říkají, mistře, ty nevíš, co oni tady křičí? Umlč je. A Ježíš říká, jestliže oni budou mlčet, pak bude kamení volat. Protože to, co se dělo, to, co znamenalo ten vstup toho Ježíše jako Mesiáše, jako krále, bylo něco tak mimořádného.
tak obrovského, že i kamení by křičelo, pokud by lidé mlčeli. Bůh by učinil to, že by tam křičelo kamení. Nedovedu si představit, jak by to kamení křičelo, ale je to tam napsáno. Nedošlo k tomu, protože tam byli lidé, kteří pochopili, že to měli to zjevení tak jako Petr, když vyznával Krista jako Ježíše, jako Mesiáše, tak tam byli tito lidé. A je tam napsáno, že i děti tam byly. A děti se rádi připojují k těm věcem. Takže i oni se tam radovali a těšili. Král, jakého očekával Izrael, a král, jakým byl Ježíš. Já tu mám tenhle ten obrázek tohodle krále. To je král, který přijíždí na koni, staseným mečem. Takhle nějak si ho představovali. Proč? Protože Izrael byl v té době v područí Říma. A trpěl pod tou nadvládou a vlastně otročili těm Římanům. A to, co očekávali, očekávali potomka Davidova. Kdo byl David? David byl bojovník. David byl král, který bojoval. Určitě si vzpomenete na to, jak lidé křičeli, Saul zabil své tisíce, ale David své desetitisíce. Prostě David byl králem, který se s nepřítelem nemazlil. Bojoval proti těm nepřátelům Izraele, zabíjel je, vítězil v těch bitvách. A bylo zaslíbení, že přijde potomek Davida, který učiní to, že vysvobodí Izrael. A nejenom Izrael, ale všechny národy. A jaká byla představa těch lidí? Ano, přijede takovýhle vojevůdce. Takovýhle vojevůdce, který konečně ty nenáviděné Římany porazí, zničí je. Takže lidé takového očekávali. A mohli to takhle očekávat i z toho důvodu, že v Zachariášovi, kde je tady ten úsek, rozjásej se sionská dcero, jeruzalémská, propukni v hlavol, hle patří, přichází k tobě tvůj král, spravedlivý a spásu nesoucí, pokořený, jede na osl, na oslátku, osliči mláděti, tak ty verše předtím a zatím jim mohli tomu nahrávat, těm lidem. Předposlouchejte, co je tam napsáno. Položím se táborem u svého domu proti vojsku, proti každému, kdo by sem chtěl vtrhnout. Zotročovatel se už nebude přes ně valit. Nespustím je nyní z očí. A desátý verš. Vymítím vozy z Efraima a z Jeruzaléma koně. Válečný luk bude vymícen. Vyhlásí pro národům pokoj, jeho vláda bude od moře k moři, od řeky až do dála v země. V tomhletom kontextu si mohli myslet, že takhle skutečně přijde ten jejich král. A myslím si, že farizeové a zákonníci očekávali, že takovýhle král přijde, který bude mít moc, který bude mít sílu, aby porazil Římany a aby se s nimi poradil, jak má vládnout. Ale jaký byl Ježíš? Ježíš přišel tichý a pokorný. Nepřišel, aby vládl světu moci a násilím. A nepřijel do paláce. Neusedl na trůn. Jeho cesta do Jeruzaléma nevedla po cestičce až do paláce Herodova, kde by ho prostě vyhodil a usednul na ten trůn a začal vládnout. Víte, kam vedla jeho cesta? Do chrámu. Ježíš, první jeho cesta, když byl provolán za krále, směřuje do chrámu. A tím ukázal, že nekraluje světskému království, že mu nejde o ten trůn Herodův, že mu nejde o to vládnout těm královstvím na této zemi. Protože víme, když byl na poušti, když ho ďábel pokoušel, on mu ukázal všechny tyto království a řekl mu, když se mi pokloníš, já ti je dám, budeš jim vládnout. A Ježíš věděl, že takhle to není. Takže Ježíš přichází do chrámu a ukazuje, že on kraluje v tom duchovním, v božím království, v tom nebeském království. Lidé to tehdy asi nechápali, protože skutečně to jejich očekávání bylo to, konečně nás někdo vysvobodí z poroby. Konečně přijde někdo, kdo nás zbaví Římanů. A místo toho přichází Ježíš. A přesto
přináší vysvobození, přesto přináší to, co je napsáno, ale úplně jinak, než jsou představy lidí. Mesiáš. Mesiáš je v hebrejštině a Kristus je vlastně takový ten ekvivalent pro Mesiáše. Takže Kristus a Mesiáš, mezi ně můžeme dát rovnítko. Aby přijali lidé Mesiáše, tak musel něco splňovat. Musel naplnit proroctví a taky musel ukázat znamení. A já bych vám teďka tady přečetl Izraelité, jakého vlastně očekávali Mesiáše. Když se řekne Mesiáš, to není jenom tak, jako když se řekne nějaké příjmení, jako Kristus, ale ono to má hlubší význam. Já bych to připodobnil třeba, když u nás řekneme třeba premiér. To slovo premiér, co všechno obnáší? Je to člověk, který vede vládu. Je to člověk, který vlastně rozhoduje o těch důležitých věcech v parlamentu. Řídí to tam. A Mesiáš se dá vyložit tak, jako očekávali oni, podle písem. Takže Mesiáš je ten, koho si Bůh vyvolil. Vyvolil proto, aby vykoupil Izrael, vykonal soud nad jeho nepřáteli, Hospodin mu svěřuje vládu nad národy a sám je činitelem, jako Hospodin je sám činitelem, jenž stojí za všemi jeho skutky. Takhle vnímali Mesiáše. Takže ještě jednou, je to ten, kterého Bůh vyvolil, pomazal, protože ten překlad je pomazaný. Je vykupitel Izraele, vykoná soud nad jeho nepřáteli, Hospodin mu svěřuje vládu nad národy a Hospodin je sám činitelem, jenž stojí za všemi jeho skutky. Takhle vnímali Mesiáše, kterého očekávali. Toto je Mesiáš, kterého čekal Izrael. A teďka už můžeme přistoupit k Ježíši. Proroctví. Naplnili se na něm proroctví? Naplnili. A myslím si, že zákonníkům a farizeům nejvíc dělal problém, odkud pocházel. Z Nazareta. A oni vlastně tvrdili, co dobrého může přijít z Nazareta. Jo, protože Nazaret byl známý lidmi, kteří tam připravovali vzpouru. Ale nebyla to vzpoura podle božích měřítek, ale byla to prostě ta lidská vzpoura. Proto k tomu měli výhrady. Přitom nechápali a možná stačilo jenom se zeptat, Ježíši, kde ses narodil? A mohli se dozvědět, že v Betlémě, protože právě Betlém, město Betlém je v proroctví pro Mesiáše, narození. Potom byl z rodu Josefova. Dále o jeho smrti a o všech těch jeho věcech, co bude dělat. Ty proroctví se na něm naplnily. A teďka znamení. Já jsem některé vybral. Za prvé uzdravoval. Ježíš přišel a uzdravoval každou nemoc. A dokonce malomocné. Malomocní v té době byli lidé, o kterých se vědělo, že nejsou léčitelní. Malomocný člověk musel, když zjistil na sobě nějaké ty skvrny, musel předstoupit před kněze. Kněz řekl, ano, tento člověk je malomocný, bude muset opustit naše společenství, bude teďka žít někde o samotě, buď tam zemře, anebo Bůh učiní uzdravení, pokud bude uzdraven Bohem, přijde zpět ke knězi, ukáže se mu a kněz znovu udělá nějaké šetření a teprve potom ho může prohlásit za zdravého. Proto i Ježíš, když uzdravil malomocné, tak jim řekl, nebo tomu jednomu řekl, běž, ukaž se knězi. A to znamená, že on uzdravoval dokonce lidi, kteří nebyli moc být uzdraveni. Uzdravoval to, co mohl uzdravit jenom Bůh. To bylo velké znamení, ti lidé toho byli svědky. Další, navracel zrak slepým. Dokonce slepým od narození. Člověk, který se narodil jako slepý,
žil mnoho let jako slepec a pak najednou přichází Ježíš a uzdravuje slepého. Nebo uzdravuje, navrací mu zrak. To není uzdravení, to je navrácení zraku, protože on ten zrak neměl. A Ježíš mu navrací zrak. A jak už jsem vzpomínal, třeba ty slepé u Jericha, kteří na něj křičeli Ježíši synu Davidův. Oni na něj volali to mesiášské zvolání, synu Davidův. A on jako mistr, jako rabi, by měl je zastavit a říct jim, to nesmíte. Tohle to náleží jenom mesiáši. Tohle to náleží tomu králi, kterého Izrael očekává. Na mě tak nevolejte. Udělal to Ježíš? Neudělal. Ježíš jenom říká, přiveďte je. Přiveďte ke mně. A co chcete? Takže on to oslovení přijal. Ježíši, synu Davidův, mesiáši. Tak dále vysvobozuje ze zajetí démonů. Je to jedna z důležitých věcí, že on přišel, aby vysvobodil. Aby vysvobodil člověka. A dokonce i ze zajetí démonů vysvobozuje. A to je velká věc. Určitě si vzpomínáte na toho člověka v té krajině Genezarecké, kde ten člověk ho spoutávali řetězy a on je vlastně v té posedlosti roztrhal, přebýval tam v hrobech. A najednou přichází Ježíš do té krajiny a toho člověka vysvobozuje. Víte, že ty démony poslal do toho stáda vepřů a tomu člověku pak řekl. On řekl, já tě budu následovat. Já půjdu za tebou, kam půjdeš. A on mu řekl, ne, běž domů a řekni, co ti Bůh udělal. Takže další věc, další znamení. Činil zázraky nadpřirozené. Nadpřirozené skutky. Třeba rozmnožení chlebu. Najedlo se 5 000 mužů a ženy a děti. Z kolika rybek? 2 rybky a 5 chlebů. To byl zázrak. To bylo něco, co je bylo nemožné. Bylo to popření všech fyzických zákonů. Další věc, utišení bouře. Kdy poručil bouři, utiš se a bouře stichla. Nebo chůze po vodě. Ježíš a Petr byli 2, kteří chodili po vodě. Petr díky tomu, že byl do všeho takový hr a chtěl vyzkoušet ty věci. Takže chození po vodě, je to zázrak, který ti lidé viděli. Tak, křísil mrtvé. O tom už jsem mluvil, o Lazarovi. Ale Lazar nebyl jediný, koho skřísil z mrtvých. Ale i tady vidíme, jakou moc má Ježíš. Jaké znamení prokázal. A je napsáno u toho, když Lazara křísil, že tam byli mnozí z toho Jeruzaléma. Protože to je kousek. Oni tam přišli, ti Židé, aby utěšili Martu a Marie, tam napsáno. A pak najednou vidí, že byl vzkříšen. 4 dny mrtvý člověk. Člověk, který už se rozkládal. Jak říkala, myslím, že to byla Marta, on už smrdí Ježíši. Neodkrývej ten hrob. A přesto on ho vzkřísil. A ti lidé přišli do Jeruzaléma a rozhlašovali tam. My jsme viděli zázrak. My jsme viděli, že byl vzkříšený člověk, Lazar, který byl 4 dny v hrobě. Víte, jak na to reagovali farizeové? Musíme Ježíše zabít. Musíme Ježíše zabít. To znamená, farizeové a zákonníci, kteří měli ponětí o tom, o všech těch proroctvích a znameních, které má přinášet Mesiáš, ten král, kterého očekávají, tak farizeové jednají tímhle způsobem. Místo, aby řekli, může někdo vzkřísit člověka, když s ním není Bůh? Může někdo vrátit slepému zrak, když s ním není Bůh? Může někdo uzdravovat nemoci, dokonce malomocenství, když s ním není Bůh? Mohli si říct, není tohleto právě ten mesiáš, kterého my čekáme, ten vysvoboditel, který má přijít, ten syn Davidův? Tohle by měli udělat. Ale jejich srdce, protože bylo tvrdé a šlo jim jenom o svůj prospěch, nehledali Boha, hledali jenom svůj prospěch, tak řekli, musíme ho zabít. A zabít ho musíme proto, aby lidé nešli za ním. Oni by pak nešli za náma. Oni by pak nás neuctívali, ale uctívali by nějakého Ježíše. Tomu musíme zabránit. A takovou poslední věc, kterou jsem tam dal jako
znamení je to, že Ježíš neučinil zlo. Tohle to je to, co on učinil. A to, co je taky důležité, on neučinil zlo. Nikdy na něm lidé nemohli vidět, že by zalhal. Nikdy nemohli vidět, že by někomu ublížil. Nikdy vlastně neviděli u něj, že by jednal špatně, že by jednal zle. Zachoval se hrubě k Petrovi, když mu řekl satane odstup, ale to bylo to učednictví, to bylo to, kdy učitel, rabi napomíná svého žáka. Co to vyvádíš? Vzpamatuj se. Takhle nemůžeš přemýšlet. Tohle to je lidské a přízemní. Takže Ježíš neučinil zlo. Toto, pokud by zvážili ti farizeové, pokud by to zvážili, tak musí říct, tohle to je Mesiáš. Toto je ten, který všechno naplnil. Ale oni ho odmítají. Je napsáno v tom Matoušovi 21.9, čteme, a mohutný zástup prostíral na cestu své pláště, jiní osekávali ratolesti stromů a stlali je na cestu. Zástupy, které šly před ním, i za ním volali. Hosana, synu Davidovu, požehnaný, který přichází ve jménu Hospodinově. Hosana na výsostech. Lidé měli to boží zjevení. Tohle to je Mesiáš, který přichází. Tohle to je ten záchrance, syn Boha živého. Proto dělali to, co dělali. Tohle to náleželo Mesiáši podle písem. A já jsem vždycky si myslel, že hosana znamená něco jako provolávání slávy. Víte, co znamená hosana? Ne, není to vzdávání díků? Ví to někdo z vás? Představte si, že hosana je volání o pomoc. Hosana je volání o pomoc. Je to vlastně jakoby pomoc synu Davidovu. Nebo synu Davidův. Nacházíme to v tom žalmu 118 od 25. verše. To je ten žalm, který oni použili k tomu zvolávání. A v tom žalmu 118 to slůvko hosana je vlastně přeloženo jako prosím, Hospodine, pomoz. Takže oni tam provolávali pomoz nám, synu Davidův. My potřebujeme pomoc. My potřebujeme pomoc toho krále, toho Mesiáše. A pak vyznávají to, co je tam dál psáno v tom žalmu, požehnaný, který přichází ve jménu Hospodinově. Hosana na výsostech. Zase, pomozte na výsostech. Nevím, jak to správně přeložit, jestli to bylo jako volání nebesa, pomozte nám. My potřebujeme pomoc. To boží zjevení. Kdo z vás věří, že Ježíš Kristus je Mesiáš? Zvedněte ruku. Dobře. Máte nadpřirozené poznání. Jste si toho vědomi? Já jsem mluvil se spoustou lidí, kterým jsem ukazoval na to, že Ježíš je Mesiáš, že je to spasitel světa. Mnoho jich neuvěřilo. Je to zvláštní. Můžete jim ukazovat všechny ty důkazy. Tak jako to viděli ti lidé. Víte, mnoho těch lidí, kteří tam křičeli hosana a vítali toho svého krále, o pár dnů později volali ukřižuj ho. Nepochopili tu hloubku Kristovy oběti. Vy chápete, že Ježíš Kristus zemřel za vás na kříži? Jestli ano, máte nadpřirozené poznání. V čem to je ta nadpřirozenost? Já věřím tomu, že Bůh se dívá na srdce člověka. Pokud je srdce otevřené, věřím, že Bůh dává nadpřirozené poznání. Pokud má člověk srdce zavřené, tak neuvidí nic. Bude zůstávat v tom svém. Rozruch po celém městě. Všichni mohli přijmout Ježíše Mesiáše. Je napsáno, když vjel do Jeruzaléma, po celém městě nastal rozruch. Ptali se, kdo to je? Zástupy odpovídali, to je ten prorok Ježíš z Nazareta v Galileji. Abychom to správně chápali. To, co jim odpověděl ten zástup, bylo, to je ten prorok. To není takové, jak to chápeme my.
To je nějaký prorok. Ale to je ten prorok. Ten prorok, o kterém mluví Mojžíš. Mojžíš řekl, že přijde po něm prorok, jako je on, a že bude ten vysvoboditel. Takže ti lidé jim odpovídali, to je ten prorok. Ježíš z Nazareta v Galileji. To pro ně bylo další vyznání toho, to je ten Mesiáš. To je ten král, který přichází, aby vysvobodil tento národ. Aby vysvobodil každého člověka, aby vysvobodil celý svět. Bylo tam mnoho lidí, kteří to takhle slyšeli, věděli o všech těch skutcích, které Ježíš dělal, ale přesto ho nepřijali jako Mesiáše. A u farizeů, jeden z farizeů, který se jmenoval Gamaliel, byl to ředitel nejprestižnější školy tehdy v Izraeli, Gamaliel, tak řekl takovou věc a mluvil o dvou lidech. Mluvil o nějakém Teudasovi a Judasovi Galilejském. A říkal, to bylo, je ve skutcích napsáno, a říkal, že povstal nějaký Teudas, vydával se za Mesiáše. Bylo to v době, je tam napsáno, nebo před nějakým časem. Takže ti lidé věděli, že tam byl nějaký Teudas, že strhával lidi na svoji stranu a o sobě říkal, že je Mesiáš. Byl zabit a ti jeho učedníci byli rozprášeni. Pak tady mluví o nějakém Judasovi Galilejském. Tam říká, že to bylo přednedávnem, to znamená, že zase nějaký Judas Galilejský, nebo ne, při sčítání, ano, to bylo při sčítání, a říká, povstal, vyhlašoval se za toho záchrance, byl zabit a jeho učedníci byli rozprášeni. A on pak říká, nechte tady tyhle ty učedníky. Jejich mistr byl zabitý, pokud to není z Boha, tak to zanikne. Pokud to z Boha je, přece se nebudeme stavět proti Bohu, proti Božímu vyvolenému. A co se stalo? My lidé v roce 2018, to můžeme posoudit, měl v tom Gamaliel pravdu? Měl. Možná ani netušil, co vlastně říká. Ale my víme, že se naplnilo Boží vyvolení v Ježíši Kristu. On je Mesiáš. On je náš spasitel, náš Bůh. A celé město to mohlo přijmout, ale nepřijalo. A já jsem přemýšlel nad tím, že i tady je město, Břeclav. I ti lidé slyšeli o Ježíši Kristu Mesiáši. Proč neuvěřili? Proč to není nacpáno? Proč nemáme 4 bohoslužby za sebou? A je důležité, aby člověk otevřel svoje srdce, aby uviděl a přijal záchranu. Tohle to nejsou historické věci, které se týkaly lidí před 2000 lety. Tohle to, co čteme, co si připomínáme, má vliv na nás, na lidi 21. století. Tak. A jak už jsem říkal na začátku, musíme vnímat písmo jako poselství od Boha pro nás. Je napsáno, že všechno, co se stalo, co je napsáno v písmu, je pro nás. Pro naše poučení. Já věřím tady této větě. Hle, přichází k tobě tvůj král. Jestli máte srdce otevřené a vnímáte, že je to volání pro vás, hle, přichází k tobě tvůj král, je třeba na to reagovat. Jsi připraven ho nechat vstoupit do tvého života a poslouchat ho? Jsi jeho učedníkem nebo jen někdo ze zástupu? Je důležité si tyhle ty otázky zodpovědět. Jsi připravený ho nechat vstoupit do tvého života a poslouchat ho? To bylo rozhodující i u těch lidí v té době, kteří ho vítali. Ale je to rozhodující i pro nás. Přichází král, přichází tvůj král. Já věřím, že ty změny, které Bůh ohlašuje, které Duch Svatý nám připomíná a ukazuje, už na tento rok, já věřím, že ty změny se týkají i nás. Osobně, každého jednoho z nás. A Ježíš Kristus chce jednat ve tvém životě.
Četli jsme, že Ježíš vešel do chrámu a vyhnal prodavače a kupující v nádvoří. Zpřevracel se od stoly směnárníků i stánky prodavačů holubů. Řekl jim je psáno, můj dům bude zván domem modlitby, ale vy z něho děláte doupě lupičů. Ježíš vstoupil do chrámu a vyhnal a vyčistil ten chrám od všech těch špatností, které tam byly. Ježíš chce vstoupit do tvého chrámu, do chrámu tvého srdce a chce ho vyčistit. Přichází k tobě král, který jako první vejde do chrámu, vejde do tvého srdce a chce ho vyčistit. Chce zbavit tvůj život zlých věcí a věcí, které ti brání na cestě za ním v plnosti. Chceš to? Když začal Ježíš dělat ty věci, že vyhazoval ty směnárníky, vyháněl ten dobytek z toho chrámu, tak víte, jak reagovali farizeové? Oni řekli, to je dobré, co ty děláš. Je to přesně tak, vždyť je to napsáno, že chrám má být domem modlitby. Ale jakou mocí to děláš? Můžeš nám říct, jakou mocí to děláš? To znamená, že oni věděli, že je to správně, jenomže oni z toho měli zisk. Oni vlastně z toho prodeje tam měli peníze pro sebe. Od těch prodejců a směnárníků, takže pro ně to byl vlastně zisk. A oni věděli, že to mají udělat oni. Oni byli ti, kteří zodpovídali za chrám. Oni to měli udělat, neudělali. A pak najednou přichází Ježíš, Mesiáš, který tohle to vyčišťuje. A moje výzva na závěr je, chceš nechat Ježíše Krista, Mesiáše, aby tvůj život vyčistil a změnil? Chceš to udělat? Nemusíš. Mnoho lidí to neudělalo. Mnoho lidí si nechalo svůj život pro sebe. Ale já věřím, že přichází změny, že nás Pán na něco připravuje. A já věřím tomu, že tento rok bude rokem velkých změn a začne u nás, začne u chrámu. Začne u chrámu našich srdcí. A já dám teďka výzvu. Jestli chceš nechat Ježíše, aby vyčistil tvůj chrám, aby dal do pořádku, odstranil ze tvého života všechno zlé, postav se teď. Budeme se modlit. Můžeš mu to říct. Můžeš mu říct, že to chceš. Že chceš být připravený na to, co přichází. Pokud jste se postavili a myslíte to vážně, řekněte mu to teďka. Vy sami mu to řekněte. On je tady přítomný svým duchem. A chce to slyšet, že mu dáváte svůj život. Že ho přijímáte jako krále, jako mesiáše. A že mu dovolujete, aby vám sáhnul na ty vaše věci, které si skrýváte ve svém srdci, které chcete používat pro sebe, bez jeho vědomí. Dovolte mu to. My to potřebujeme. Já taky. Ano, Ježíši, my jsme uvěřili, že ty jsi Mesiáš, že ty jsi Kristus, že ty jsi spasitel světa, Pane, že ty jsi Boží syn, že ty jsi sám Bůh. A my ti, Pane, otevíráme svoje srdce i svoji mysl a dáváme ti svolení k tomu, aby si nás proměňoval, Pane, aby si vyčistil to, co v našich životech se ti nelíbí, to, co je špatné, Pane, to, co se nám líbí, ale zabraňuje nám, abychom šli v plnosti za tebou. Pane, dáváme to tobě, měň nás. Měň nás, abychom byli připraveni, abychom mohli jednat v moci a síle Ducha Svatého. Aby toto město, Pane, mohlo vidět, že ty jsi živý a stále stejný, Pane. Aby to mohli vidět na moci, kterou ty prokážeš. Pane, tady jsou naše životy, naše srdce a ty jednej. K tvojí slávě, k tvému vyvýšení, Ježíši. Amen. Ať vám Bůh žehná.